Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Tak, zítra mám pondělí, že jo, takže si dáte tohle. Jste dostali ve škole, já jsem si měl vzít ještě jeden, ale vzal jsem si dva podělávačky, chápete? Takže si nachystáte češtinu, teda matiku, tu mám tady. No. Sešítky. A to je všechno, protože máme zítra češtinu, tělocvik, matiku a to vlastně vedy, teda výtvarky. Takže nice. Takže čeština, matika, tuku. To učení, dáte to tam. Čus. Čus.